vítejte u dalšího videjka. Rád bych se vám řekl něco o zajímavosti o pražské MHD. Je to první zajímavost a budeme postupovat do zajímavosti číslo 50. Takže dneska se budeme bavit o vozovně Střešovicích. Něco vám přečtu. Vozovna Střešovice, provozovna dopravního podniku, podnikem hlavního města Prahy, se nachází ve východní části Střešovic u hranice Hradčanami a křižovatku ulic Palač, Patočková, Cukrovarnická. 12. prosince 1991 byla prohlášena na kulturní památku. Od září 1992 až do neslouží běžnému provozu, je zde umístěno muzeum městské hromadné dopravy a středisko smluvních jízd. Smluvních jízd znamená to, že když třeba máte výročí nebo svatbu, tak si můžete zamluvit historickou tramvají. Buď měsíče, výlítková jízda Prahou, anebo sluníčko. Ono je různých typů vozů, takže... A ve vozovně Střešovice najdete například Ikarus, takže Pokořil Karosu, pak najdete historickou soupravu tramvaje, jak se stavilo metro a prostě tady ty zajímavé typy. Takže je tam toho spoustu a vedle vozovny je restaurace, která se jmenuje na stará vozovna. Je to kapánek dráž, ale za to stojí tam jít. Takže dál nebudu prozrazovat. Ale že, jak se tam dostat? Kdo je bydlí poblíž linky 25, tak je teda vozovna Střešovice. Kdo poblíž jedničky, tak je vozovna. Dvojka to též. Pak ta A nebo 180 z Dejvícky, tam taky jezdí vozovna. Prostě všechny autobusy směr vozovna Střešovice. Cena je 35 korun. Sobota a neděle od... nevím teď. Otvírací dobu neřeknu. A je to někdy do večera. A zakončit to můžete hezky historickou soupravou tramvaje. 41, bývalé 91, do zastávky výstaviště Holešovice. Cena jízdy historické dopravy, teda tramvaje, je 35 korun. Takže se máte na co těšit. A bude to... Takže... se na něco máte těšit. Takže naschledanou u dalšího videjka. Na téma... Písecká brána.